teď momentálně 4 testy v České republice, které jsou certifikované, můžete si je volně koupit. Všechny je mimochodem koupíte u nás, protože my jsme udělali to, že i konkurenci jsme začali prezentovat na našich stránkách a přeprodáváme ji za cenu, kterou ji prodávají oni. Děláme to zdarma. Ale chceme, abyste měli tu komplexní péči na jedné stránce. Chodíte na preventivní prohlídky? My máme skvělou léčbu na rakovinu. 85% lidí, kteří zjistí onkologický nález včas, to přežije. Duševní hygiena, tak prevence civilizačních chorob. Nepracujte déle jak 4 hodiny. Nedělejte to. Jakmile ve vašem těle je stres delší dobu jak 4 hodiny, vaše tělo se začne podrobovat tomu stresu. Mikroplast už je prokázaný karcinom. Poslední studie ho našla v plodové vodě. Když to zjistíte až tak, že z vás teče krev, nebo vás něco bolí, protože rakovina nebolí, tak v tu chvíli 85% lidí nepřežívá. Jak prakticky doporučujete začít a krok za krokem? Doporučuji to, abyste si jako primárně koupili ten test širokospektrální, protože prostě ten vám řekne všechno. Funguje z moči, prostě ráno si vyčůráte do skleničky a za 3 minuty víte, jestli jeden z 18 typů onkologických onemocnění máte nebo ne. My jsme první firma, proto jsme se na to vyhranili, která vám prodá test, ale udělá vám videonávod, udělá s váma ten test, udělá vám vyhodnocení testu. Pokud ho máte pozitivní, tak vám vyhledáme toho vhodného odborníka, abyste na něj nečekali 4 měsíce. To je průměrná doba, jak dlouho čekáte na lékaře, na onkologa. Ta hlavní věc, kterou jsem chtěl říct vám, máte právo volby. Prosím, nyní pracujte, víc předávejte svý práce, delegujte je někam jinam. A testujte se.